Telefonem na srdce Z a mám postavit Simpsona, to bude průšvih. Jak jste si mohli všimnout, tak je nový update na 0.14.2 Minecraft Pocket Edition. Simpson je žlutý. A za mikrofonem má srdce Z. Uvidíme, jestli mi to. Já musím najít ty bloky, to je hrozný. No, když ona to přímo žlutá není, to je. Jaký má oči? Nevím. Oči černý. Ještě bílou. Kde jsou? Uvidíme, co z toho vznikne dále. A třeba bělmo budeme. Tak. Upozorňuji, že to trošku neumím více, ale to nevadí. Párkrát už jsem to hrál, taky jsem jednou stavěl. Stavěl jsem. Co jsem to stavěl? Slepici? Jo. Nějakýho ptáka jsem prostě postavil. Tohle snad bude noha. A nebo by to mohla být ruka, že? Uvidíme. Nechci takhle. Že já nevím, jaký má kalhoty, a to se na to občas dívám. Tak jo, to vypadá jak to. Fuck off, ale. Je, to jsem nechtěl. Uděláme ho ležícího asi, ne? Ještě 2,5 minuty a z toho nemám postavenýho nic. Jinak jak se těšíte na čarodky, to nemůžu vědět, ale to nevadí. Proč tam nedají třeba slepici? Tu dokážu postavit. Takhle. Takhle. Vždycky uklepnu, protože to vypadá, jako když neumím chodit. Na rozloučení, tak. No, Simpson. No, co by mohl dělat? Tohle je ruka. Nevím, něco vymyslíme, uvidíme. Někteří stejně nepostaví ani prd, takže já budu OPčko. Možná, že. Tady máte Simpsona, lidi. To je dobrý. Ne, já chtěl bílou. To by měly být zuby. Homer má, myslím. Ježiš, špatný blok. Modrý kalhoty. To se mi se nevejde. Tak to bude oko. Takhle. Zrovna když to není potřeba, tak to nejde. Vypadá jak Angry Birds. Nebo ne. Je moc vysoko, tak to nemůžu položit. Ale to vůbec nevadí. Tak. 32. Je. Mě to ustřelilo, dobrý. Totiž na takovýhle postavičky moc jaksi nejsem. Jak vás taky měl jsem říci, že jsem na Bold Beetle. Betlu vlastně. No. Kalhoty bychom mohl nějaký rychle spíchnout, ale to asi nestihnu. Jo. Tak teď se jdeme dívat na výtvory. Co to je? No, vidíte.
Dobrý. To je pěkný. Tak. No, říkám, že jsem kápo. Tam je špatný. Že tady nic není. Co je tady? Taky nic tu není. Lol. On to tady vyboural. Nebo ne? Já nic nevidím. Dobrý no. Nějak ty čanky nedočítaj nebo co? No, to je Simpson, jo. No tak tady, dobře. A budem zákeřní. Vem to, vyhoď to. Jo. Medvíde koala. Dobrý, dobrý, dobrý. Super. Jo. Co je tohleto? Ne, vůbec nenahrávám pro lidi, vůbec ne. To je SpongeBob tohle, ne, v kalhotách. No a teď ten můj výtvor? Jo. Papa, mama. Lol, jak se jim to líbilo. Vyhrál jsem 2 pointy. No, medvídek. Takže, teď jsme na spawnu. A já vám ukážu, na kterých serverech to vlastně jsem. Já bych měl být na tomhle prvním. Dáme si ještě minihru a já to ukončím, pak se podíváme zase někdy na něco jiného. Jo, tady jsou ty servery, IPiny. Tak. Hop, hop. Čap a to play. No, no, no. Rozloučení. Pusťte mě dovnitř, jsem tady jako v kleci. Ticho buď a žádný keci. Je. Sestřička. Batman. Co mám? Zajíce, jo? To bych mohl zvládnout. Takže bílej. Uši růžový, nebo červený by mohly být. Černou budu potřebovat a bílou nějakou. Bílá, bílá třeba tady. Ježišmarja, co se to... No, dobrá. Jdeme na to. Zajíc by mohl být jednoduchý. Tak, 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 tak. Snad se mi povedou aspoň uši. Minule jsem stavěl autobus a bylo to docela fajn. Tak. No. Tohle je jakoby zadek. Zajíčku maličky, chvíli tu postoj. No to já doufám, že se moc neuklepu. Času mám dostatečně dost. V celku. Tak, jak to vypadá? Tak tohle, takhle by to nešlo. Tak. Zadní noha. Asi. Přední noha. Jo, to by šlo. Je, vidíte, jak tam kmitaj? Je, jo. Jsou hošení. No a teď tu hlavu nějak vymyslet. Tak, tak. Ještě jednou. Do prkyny ohrady, teď jsem se uklep. Zajíček.
Spíš nevypadá jako zajíc, ale nevadí. No, tak, ještě dolů. Dobrý. Takhle, co jsem chtěl. Tady bude mít oči. Kolik mám 2 minuty, to je cajk. Čumák. Třeba červený. Tak. Hop. Tak, to by šlo, ne? Začalo vypadat, ne? Jako zajíc, ne? Tak bílou, šup. Musím to dodělat. Jo, taky tady stavějí most, takže možná něco slyšíte na pozadí. A přítelkyně do toho kecám. Zajíček maličkej, dělej, ať ho dostavím, šup. Dobrý, bude trošku plochej, ale nevá. Rabit. Tak, teď to hlavně nesmím ukopnout, minuta 42. Tak pojď nahoru. Tak. Teď to vypadá jak kočka. Takhle. Po kostku sem. Tenka. Co tady děláš, ty vačítr? Co tu chceš, mazej? Padej, vole. Hacker jeden zasranej. Ty to asi nestihnu. Cheater jeden. Je. Ani nepotřebuju. Jsem zapomněl, že ještě jeden blok nahoru. Ne, takhle ne. Stavím si tu kválíka. Tak. No, je trošku divný, teď tady ještě ukopnu tuhle jednu kostku. No, pojď. No, super. Ježíš, co to je? Teď jsem se nestačil ani podívat. Můj králíček je OP. Ti dám. Dobrý. No tak pojď. Jo, tak to je moc pěkný. Ten vyšel z prádelny, nebo je tak utahaný a zhulený, že prostě nestíhá. Či co to je? Wow. Nestačil ho dostavět. Oni mají žlutou kostku, to není fér. A teď bude můj? Mrkev. Já zbytek nevidím, tak dáme dobrý. Kde seš? Jo, a to je můj. Zajíc. Je pěkný, ne? Takže nemá ocásek. Tak tohle je úplně ubohý zda. A s hackrama se nemá hrát, takže to je úplně prdu. Co je tohle? Ten má batoh. Normálně má batoh. No ne. Dobrý, to je fajn. Se mi líbí. A je tam i skutečný zajíc. No já jsem tam mohl plácnout několik zajíců nebo jednoho a bylo by. Larry Bart. Pojď, přehoď se. Tak co, vyhraju nebo prohraju? Bye. Jo, vyhrál jsem. OK. Takže jo, já se s váma loučím.
Můj zajíček byl nejhezčí. A zase přišli u nějakého tohohle podobného stavění. Čau lidičky.